vítáme k rozsvícení květin při zahajovacím ceremoniálu slavnosti. Jdeme na to! Tak pojďme! Bludiště však bývá plné překvapení, takže buďte opatrné a držte při sobě, ano? Slibujeme! Je horko a sucho a já chci... Cože to chci? Vodu? Ne, je to mokré a studené. Voda? Ne, to nemyslím. Prostě když máte sucho v puse. Vodu? Ne. Myslela jsem si to. Přece obří kornout zmrzliny. Brý! Holky, už ho skoro mám. Brý, vrať se! Je tak blízko. Vůbec není blízko, Brý. Už ho skoro mám. To si nemyslím. Stačí. Musíme najít zlatou růži a pomoci našim přátelům se senzačně oslňující slavností. To je to, o čem Esmeralda nejspíš mluvila. Slunečná savana, kde věci nejsou vždy tím, čím se zdají. Žádná zmrzka tady není. Spolu. Týmová práce. Zvládla jsi to, Felicity? Ne. To my všechny, jako tým. Připravené na naší jiskřivě kouzelnou zahradu? Začínám si myslet, že slunečná savana toho skrývá mnohem víc, než se zdá. A jsme tu. Tady Skaper bydlíme. Tak co, máš ráda žertíky? No jasně. Škoda, ty moje už zasmrádly. Skunkovic srandičky. A to rozhodně není všechno. Pozor! Továrna na zábavu. Neboli ložnice. Ta je krásná. Nic neozvláštní celý den, jako trocha parfému, že ano? Voní jako jasmín. Připomíná mi domov. Super, tak si dopřeji ještě. Oh, prosím, posaď se. Nějda, já zapomněla. Prdící polštářek, klasika. Moc se omlouvám. Neomlouvej se, je to báječný. Ty jsi báječná. Je, to jsi přece ty Skaper. No teda, měla jsem tě varovat. Fotka, co stříká vodu a já myslela, že už jsem viděla všechno. To je má nachytávková sbírka. Tak ty máš celou sbírku? No to je jasný. No páni, na to všechno hraješ? Mhm, taky hraješ? Ne, ale moc bych chtěla. O, ty jsi vážně skvělá, Petr. Užijeme si spoustu legrace, já to tušila. Já taky. Snad se Flap baví stejně.
sleduj tohle. Tada! Moje z brusu nová harmonika. Teprve se učím, ale myslím, že tomu přicházím na kloub. No a tohle je naše oblíbená místnost v domě. To je kuchyň. Gaguna! Eva! Takže začneme snídaní. Rádi sendvič se salátem a zelím. Nikdy jsme něco takového nejedli. Obvykle jíme semínka a bobule. Já babula. Okusíte vážně opravdovou lahůdku? Chutné. Takový fotek. To jsou příbuzní Twist? Jo, má opravdu velkou rodinu. Páni. Halabu dada. Halaba dada. Ala dudada! Jejda, promiň. To máme totiž od Sage. To mě napadlo. Dáme se do pečení. A co pak budeme tvořit? No a máme snad na výběr. Mrkvový dort samozřejmě. Chutný, báječný, oranžový. A dort jsem ještě neměla. Je snadné ho upéct? Je to přímo mrkvová brnkačka. Obzvlášť s mojí novou dortomrkvovou mašinkou, kterou jsem vynalezla. Budete první, kdo ji uvidí v akci. Poleď sem, Flape. Předvedu ti, jak to funguje, aby si to pak mohl taky vyzkoušet. Takže mrkev se vloží sem. Dobře, Flape. Teď klidně zmáčkni tenhle čudlík. To vypijeme potom. Říkám tomu mrkvovrškové smoothie. Skvělá práce, vy dva. Myslím, že můžete klidně udělat zbytek mrkví. My s Twist mezi tím připravíme polevu. Zbytek? Jo, zbytek. Bezva. Hodili jste tam všechen zbytek mrkví? Jo. Jak jsi řekla? Zbytek. Ale ne. Já nemyslela všechno najednou. Aha. Vážně? Promiň. Opatrně. Tahle zelenina podá. Nedostala k tomu, abych vymyslela čudlík na zastavení. Poznámka. Čudlík na zastavení je důležitý. Tohle bych od vás opravdu nečekala. A už vůbec neběhem dne okouzlení. Kouzelné zrcadlo nejsou žádné dveře na oslavu. Kdo tam vešel první? Tá?
Tak obžalovaná se přiznává. Mazlíčci, jak shledáváte obžalovanou? To by stačilo, Springu? Bristal, Peolo, mrzí nás to, ale máme tu větší problém. Královna Daviana a její mazlíček Grassy se ztratili. Jako vážně? A kdy? Na slavnosti okouzlení. Když jsme vešli k převzetí jejich kouzel, naše královna byla pryč. No, tak to nedává moc smysl. Je to dost podivné. Dost podivné. To jsou vždy tak podezřelé tajuplné? Ne, většinou jsou totiž fakt super. Víte, královna se včera chovala celkem dost zvláštně. Zvláštně? A jak? Dala mi tohle. Co to tak může znamenat? Není to jasné. Pochází to zevnitř duhového domu. Možná tam královna je. No, tak to rychle zjistíme. Bezva nápad. Vezměte krystal a hned jděte s Peolou, připravíme kočár a sejdeme se tam. Moment, jen protože ti královna dala krystal z duhového domu, neznamená, že tam je? Ale je to naše jediná stopa. Maura a Paulina zkontrolují dom. Zbytek z nás by mohl prozkoumat místo záhadného zmizení. Tento zámek. Já myslím, že to je rozumné. Budeme zpět, co by dub? Možná dva duby. Maximálně tři. A když ne za čtyři dupy? Pošleme světlici. Můžeme stvist taky? Chceme vědět, jak postavit takový dom s duhami. Brý, budeš nadšená. Máte to na povel. Kde máme hledat? Takže je to nějak zamčené? Zdá se, ale brána nikdy nebyla zavřená. Tedy neměla by být. Duhový dom je místo, kde můžeme hledat naději, pohodlí a duhy. 24 hodin denně a 365 tisíc dní v roce. To zní velmi odpočinkově. Úplně nejvíc. Brý, můžeš okouzlit zámek? Můžu to zkusit. Ale ne, jako bych ztratila svou kouzelnou moc. Možná kouzla krásolesa na našem ostrově nefungují. Díky, že jsi to zkusila, Brý. Za pokus to stálo. Máš něco, Glide? Glide, ty jsi genius! V každé barvě čtyři drahokamy, kromě červené. Ty jsou tam jenom po třech. Tak. Při pochybnosti zmáčknout. Stiskneme všechny červené drahokamy najednou. Kdo to zvládne? Pojď, Winkly! Nefunguje to. No jistě. Přesuňte všechny červené drahokamy do jedné řady. Plaveme tím správným proudem. To tedy ano. Pojďme, nenechme královnu Davianu čekat. Promiňte, když projdeme portálem, dostaneme se i zpět?